Je tu další den, neprší, což je nejlepší zpráva úplně pro celý den. Dokonce i sluníčko probleskuje mezi mraky a my tak nějak řešíme, co vlastně budeme dneska dělat. Já vím přesně, co budeme dneska dělat. OK. Stojíme před budovou Square Enix. To znamená, že tady očumujeme, jestli tady nebude někdo známý. Asi ale malá šance. Asi jako se nám to nepodaří, ale hnedka vedle kousek je kavárnička ve Square Enix stylu, takže tam je pod Dragon Questu, po samozřejmě Final Fantasy a to je asi všechno. Docela mě mrzí, že původní... Káťa to docela rychle ostrouhala, ten line-up. Já myslím, že to jako ten merch tam bude asi Kingdom Hearts, ještě možná trochu, ale tady to budou taky jako hlavní, co se tam bude prezentovat. Trošku mě mrzí, že ještě pár let nazpátek tady existovala trošku teda jinde, taky Square Enix, který byl mnohem lepší a měl uvnitř živý velikosti Sephirotha. Bohužel se to potom přesunulo právě na tohle stávající místo a nic takového už tam nenajdeme, takže se jdeme podívat, co tam bude, možná jenom předražený nějaký kafe a, já pevně a pořád vykoupený věřím, merch. Já pevně věřím, že tam budou jako pevná prsa Larry Croft aspoň, nebo tak něco, no dobře. Já si myslím, že tady v Japonsku ne. Já vím, že jako já chápu. No tak jako zatím ne, ale tak párkrát jsme viděli. Uvidíme, uvidíme. No každopádně potom, co až si tady vypijeme nějaký kafe, koupíme si nějaký merch a půjdeme dál, tak vyrazíme ke Tokyo Skytree, jak se to jmenuje. Strašně vysoká věž, druhá věž, která tady je. Káťa opět bude překonávat svůj strach z výšek. A hnedka vedle toho by mělo být takový jako malej krámeček, obchod z studio Ghibli věcma. Takže jsme patřičně vybavení. Já mám toto rád, Káťa tady má, já si myslím, že to je, že je to Okami, ale Kurc, samozřejmě. Je to princezna Mononoke a její věrný pes. A tam si taky určitě něco koupíme, doufám. No a pak budeme zase kupovat něco, protože musíme myslím, myslet na lidi v Čechách. Mezi tím právě. Já jsem úplně. Když jsme skvělý chtěli stihnout večeru, tak asi budeme nakupovat v průběhu dne. Snad nám vydrží počasí. Nečekala jsem, že teda bude opravdu krásně. Předpovědi byly příšerný. A to je všechno. To je všechno. Jdeme se opít nějakým drinkem v Square Enix kafe. Tady se to děje. Tady všude se to takhle děje. Tady takhle tudy. Ale chápu, že to samozřejmě není jenom tahle budova, ve které se vyrábějí hry od Square Enixu, ale že tady sídlí spoustu dalších firm. Nicméně tohle je i na mapě googlácký označený jako Square Enix Headquarters. Takže wow. Káťa teď asi tak 20 vteřin stála před touhle cedulí, už se již havil v hlavě nápad, že se půjdeme podívat do kanceláří Square Enixu a pak jenom suše poznamenala, aha, to je do garáží. Tahle ta kulatá věc, na kterou by byl hrdý pan architekt Kaplický, tak v sobě skrývá právě onu kafetérii nebo nějakou kavárničku, inspirovanou Square Enix hrama a merchandisem. Dokonce jsme četli i nějakou recenzi na Google, že tam potkali nějakého známého vývojáře uvnitř. Nevím, kdo koho přesně, už si nepamatuju, ale že se možná chodí i zaměstnanci. No, každopádně jmenuje se to Artnia. Je to opravdu jako fakt hyperblob. A co je nejdůležitější, tak je tam ten nápis, který hlásá open, open. Tak snad se tam bude dát točit, ale moc tomu nevěřím.
Naprosto úžasný. Honz to je kapučíno prostě, nějaký medový kapučíno, ale s čukovem. Zdeněk si objednal banana parfait, nebo jak se tomu říká, sakra. Jo, ale má to Cloudy Match. Cloudy Match. A Cloudy v účes. Vypadá to hodně stylově. Já teda na svoje jídlo ještě čekám, ale mám taky kapučíno a mám tam muhlíka a je to úplně paráda, co si o tom myslíš, Zdenko? To postovat na Facebook a taky na Instagram. A mě taky dorazily pancakey s čokobem. Já to přesně, já to potřebuju, jak to získám? Jak to získám? Ještě moje muhlí kapučíno, Zdeněk má zase čokový. Ještě furt to nese. To nechceš nic vůbec. To je paráda. Že ho prostě nemůžu sníst. On je takový ťutík. Zdeněk toho nazývá lopatami ze Square Enixu. Jasně, to jsou všechno ty lidi, kteří tady dělají na hře poslední symfonie jinými slovy. Nechci to říkat prostě takhle před nima, ale... Symfonie, jo, fantazie. No tak já vím, ale tak jsem jako nevěděl, jak to rychle jako nazvat, že? Když řeknu poslední fantazie, tak si to asi můžu tak jako v hlavičkách japonských přeložit. Každopádně to jsou všechno ty grafici, programátoři a další umělci, lomeno geekové a nerdové. A abychom dostáli našim geekovským a nerdovským srdcím, respektive teda Káťa, tak máme samozřejmě nádhernou igelitku s čokobem a slzičkou z Dragon Questu, říkám to dobře? Dragon Quest, ale Na rozdíl od Káti to asi říkám dobře, protože v tom minulém vstupu možná Dragon Quest překřtila na Monster Hunter, ale já jsem si úplně jistý. Já taky ne. Nějak jsem to ještě ani nezjišťoval, zjistíme to při střihu, který bude probíhat tak někdy doma. Tohle to už. No a teďka to krát hodíme domů, páč opravdu tu máme fakt asi 100 metrů. A pokračujeme dál v naší jízdě. Zjišťujeme, co prostě dělat dál. Už je to trochu dlouhý. Malinko. Co? Ne, protože Tokio. Nám odpadla ta Fuji. Tak to bylo. Nám odpadla Fuji a úplně se nám, nebo mě teda, se nechce moc dávat tak obrovský vstupný do Disney parku, do toho jakoby dospěláckýho, který jsme v Paříži tak trochu minuli kvůli času. Ale uvidíme, no. Prostě jsou tam nějaký nákupáky hlavně a takové věci, prostě abychom mohli utrácet ty všechny jeny, které jsem vybral včera. Asi kolik toho bylo? 60 tisíc? Chceš parát nějakých 15 tisíc korun? Jo, jasně, pohodička, to v klidu úplně. Konečně jsme to našli. Teď jenom vybrat správnou kuchařku. Protože jich je tady tuna. Tuna. Japonský Subway. Celá podobný tomu našemu, až teda na to, že já mám shrimpový s avokádem. A mango. Orangeový čus, teda mango orange čus. Právě jsme dorazili do Tokyo Skytree Station, takže budeme v Tokyo Skytree, úplně nahoře. Jdeme elevátorem. Jdeme elevátorem a jdeme do ještě obchodu s Ghibli věcma. To je hezký, nikdo tady není skoro. Poprvé, to se nám moc nestává. Stají za vošklivou zmrzlinu. To je památka nebo obchodě? Po dlouhém hledání jsme to místo našli. Tatara. A už prší. Oh, ten je velký, ten Totorák. A tady máme Skytree. Ale pozor, vidíš toho velkého Totora? Ten je krásný, ten je skoro životní velikosti, ne? To by tak odpovídalo, co je co? Ne, to ne. Myslíš, že ještě větší? Ještě větší. Jo, byl ještě větší, to je pravda.
Wow. A než jsme vylezli ven, tak došla svítit. A docela splývá s oblohou. Ona se ani nevejde do záběru. Teda ne Káťa, ale samozřejmě tam je. Kvalitní je hodně kvalitní úhel. Teď máme v podstatě na zemi. No, dorazili jsme na místo, byli jsme teda v Ghibli shopu a teď míříme tady takhle tam takhle nahoru. Aby jsme se podívali na Tokio v noci z krásný Tokio Skytree věže. Máme hlad. Bojíš se. Teďka zatím ne. A nahoře to bude hejba. No. Prosím tě, chceš A jedeme až nahoru, protože na Tokio Tower jsme nebyli až úplně nahoře, teď jedeme nahoru, vám říkám. Úplně co nejvíš to jde. Takže abyste pochopili, tak tohle v tuhle chvíli je výhled ven. To se vůbec nebojím. Takže ta celá věc se samozřejmě hejbe, je to cítit. Ale tohle je výhled ven. Skvělý. Já si myslím, že je velká paráda. Je to vlastně taková jako, jak to říct, no. Taková jako hezká procházka ve 350 metrech, ale to je tak asi úplně všechno, protože ven není vidět vůbec nic, jenom šedo, mraky, déšť a šedo. Já jsem si upřímně myslel, teď samozřejmě možná to můžeme brát jako takový jako veselý fail, ale já jsem si fakt upřímně myslel, že tady jako uvidíme aspoň deštěm skrápěné Tokio, nikoliv vůbec nic. A opravdu fakt i ve vší snaze absolutně nic. Není vidět vůbec nic. Tak konečně vidíme trochu ven. Tady tím se nějaká hejbat. To je denní filtr. Když to překlikneme, možná. Takhle. Nevím, jestli můžeme zoomovat. Můžeme to zoomovat. A lupička, aspoň takhle, no. A to ti řeknu, ale my bydlíme, počkej, tady vůbec nebude. To vůbec nebude, my jsme úplně na druhé straně, musíme to jít najít. Bude náš quest. Když není světlo dobrý, když nejsou mraky a podobně, tak je vidět tohle. Krása. Aspoň tohle mají pěkně udělaný, nějaký jako video, timelapse udělaný. Základ, tohle tady hraje fotbal. Hraje fotbal, už dohráli. A noc. Tamhle je Tokyo Tower. Vysoká velká věž, kde jsme teda byli taky. Hmm.
trail právě probíhá. Nad řekou. Hezký. Škoda, že takhle taky nevidíme. Školy tady musí být lidu, když jsou tu ohňostroje. To asi jo, no. Tam musí být národa. Oni musí taky dělat nějaký speciální vstupný dražší, aby na tom vyrežovali víc peněz. Přeci jen není co vidět. Přeci jen se to aspoň trochu vyplatilo. Vidíme pouze ulici a dům. A zase přijel ten, zase přijel mrák a už se skoro nic nevidíme. Byla ta nejdivnější věc, jakou jsem tady v Japonsku viděl. Představení, no, viděli, no, ale... představení nějakých Tokyo Skytree Cleaners, což jsou nějaký jako uklízeči, nějaký čističi oken.
to bylo divný, to bylo fakt strašně divný, ale hrozně moc se to tady lidem líbilo. Všichni tleskali do rytmu, jak zbláznili. Proč ne? OK. Jdeme opatroní, se podívat. Třeba tam nebudou mraky. Za tu pěčistovku, tak to vystoupení. Přesně. Čtvrtý výročí. Ještě tému výročí je ta bike up a akce. Takže fakt tady stojí takovouhle krátkou dobu. Jenom 4 roky? Proč ne? Vesnička, vesnička, vesnička. Tohle je velký hukot. To je velká raketa. Víte, co tak je? Káťa tu taky stojí. Holčička, odvážíš ji ještě? Ne. Ona z toho ještě nemá rozum. Ona nechápe, že tam je... Smrt. Po úplné prohlídce na Skytree, prostě ten výhled stál za to, za těch 500 korun. Jsme navštívili místní food court, kde jsme si každý dal něco jiného v různých restauracích, které tady nabízejí. Já už to mám teda zamíchaný, protože se nějak nepodařilo točit. Předpokládám, že tohle bude vepřové maso, nějaká ta jejich japonská řetkev, pak choy a kimchi. A to celé se právě, tady bylo syrové vejce, které se právě takhle zamíchalo ještě z rýží ve spodu. A na tom by se mělo pochutnat, je to ještě horké, protože pod tím je hot pot. A docela dobře to voní. No a Seněk má teda opět udon. Já jsem za bukake udon opět se spoustou tady z těch dobrot, jakože třeba seaweed, tady cibulka, smažená cibulka, zázvor asi sušený řetkev, pod tím jsou nudle, pod tím je vývar. A ještě jsem k tomu vzal takhle 3 kousky smaženého kuřete a tady nějaký jako rybí cake, nebo co to má přesně být. Takže tak. A prostě jenom abych ti jako doplnil, ty pod tím nic nemáš. Odpojit je tohle to samotný. Samotný jo. A to, jak je to litinový a jak je to horký, tak to drží teplo strašně dlouho a proto se to tam ještě jako vaří. Mně se to přechytilo už nespoň. Vidím. Tak já ti přeju dobrou chuť. Takové srovnání. U nás je velký problém dostat vodu v restauraci k jídlu, i když si tam objednáváte třeba celý večer, to je úplně jedno. Každopádně tady je tomu naprostý opak. Vodní stanice je přímo takhle ve food courtu. Navíc je úplně běžný, že kdykoliv si dáte jídlo, tak vám k tomu dají sklenku vody s ledem dokonce a můžete si libovolně dolívat, takže úplně paráda. Začíná se nám to tady v předsínce docela slušně hromadit. Tohle jsou včerejší pokémoni. Tohle bylo muzeum samurajů. Tady to byla návštěva Akihabary. Dnešní návštěva Square Enix Store. Tohle tady. Ani nevím. Jo, to jsou knížky. Knížky dneska. V obchodáku. Tohle je stále ještě jednou Akihabara. Tady pro změnu Ghibli Store. A tohle, jo, tohle z toho ještě je kuchyně, no prostě je to čím dál, tím větší a opravdu si myslím, že se nenarveme do kufru.